No vida, koukejte na ní, jak je hnusná. Jdeme si ji hned zahrát. OK, daddy? OK, daddy. A tohle bude šílený. Já jsem jako věděl, že takhle funguje mimochodem, jo. Ale... To neznamená, že mě to nepřekvapí za ní hrát. Ještě k tomu dostaneme Fetal Protection. Jo, jo, já vím, že to můžu spamovat, takže to pravděpodobně je daleko... daleko lepší. Taková boxovací postava mi to přijde trošku. Ani nevím, kolik to dává damage, ale vypadá to, že já jsem jí neurazil. Jako když řeknete pravdu, tak to není urážka. Bombag, to je urážka. Dostat v prvním treasure roomu bombag, to je urážka. Víte, co mě rozesmálo? Já jako... Ne, že bych chtěl úplně nutně mluvit o politice, zas na druhou stranu. Když se o ní nemluví vážně, tak to v podstatě není mluvení o politice. Ne, nebudeme rolovat a startovat znova. Chudák, chudák Lilith. Ještě by jí to urazilo. Včera jsem měl tak jako pozadí na streamu zapnutou tu avizovanou super debatu, která nevím, jestli měla být super v tom smyslu, že by měla být zábavná, nebo super v tom smyslu, že měla být velká. Nicméně nepřišla mi ani jedno, ani druhý. Ale bylo tam takový kolo v té debatě, který... A range up, no vida, tak ten je taky krásný. Ten se mi taky moc líbí. Bylo tam kolo v debatě. Jo, za prvý byla to klasika, kdy se tam všichni přezvávali jeden přes druhého Ranger. To je přesně on. A kdy tam někteří účastníci ze sebe udělali úplný... No, já bych se za některý ty názory, co naši politici mají, opravdu styděl. Nicméně, hele, co je každému po huti, to je, já jsem pravděpodobně mohl použít jednu bombu, abych se dostal do secret roomu, který je hned vedle toho pokoje, ve kterém teďka jsme. Ale to je asi jedno. Luck up, novida, protože tady z toho byl secret room a aspoň bych z toho měl ještě nějaký secret room loot. Ale to se nedá nic dělat. Takže některé ty názory, kterými se tam prezentovali ty lidé, to mě opravdu překvapilo. Jo, ani nevím, já jsem to puštěný pravděpodobně v pozadí, jenom kvůli tomu, aby se mi líp pracovalo, abych měl trochu odlehčenou atmosféru v práci, protože normálně já na tohleto... A já myslím, že to může otevřít aspoň, sakra. Já normálně na tohle politikaření moc nejsem. Já se o politiku nezajímám, já se o ní snažím nemluvit, protože já už jsem vám to říkal několikrát. Já mám takovou povahu ďáblova advokáta. To znamená, že když někdo něco řekne, když někdo začne mluvit o nějakým kontroverzním tématu, tak čeho já se hned zhostím, je ta pozice, která je opačná té, kterou zastává ten člověk. Nehledě na to, co to je za téma, jo? Nebo možná jako má to na to nějaký vliv, ale i když třeba s tím opačným pohledem na věc nesouhlasím, tak prostě já nevím proč, ale dělám to už roky, asi to nikdy nepřestanu dělat, asi je to v mý povaze, ale já se vždycky snažím nějakým způsobem konstruktivně zastat tý druhý strany, nebo ne zastat, ale snažím se obhájit, to taky není úplně to správné slovo. OK. A nejdřív to uděláme takhle. Dusty chytrý. Tak. Ne, že bych se snažil obhájit druhou stranu, ale snažím se prostě vymyslet,
proč mají na to takovej názor, jaký na to mají. Jo, co je k tomu vedlo, co zatím stojí a nějakým způsobem se snažím objektivně ten jejich, ačkoliv třeba i z mýho pohledu špatný názor, jo, prosadit. Což věřte mi, to rozhodně není dobrá vlastnost. Pokud nejste v nějaký, já nevím ani v jaký oblasti, byste se museli nacházet, aby vám to k něčemu bylo tady to. Věřte mi, že to k ničemu není a už určitě to rozhodně není dobrý na udržování dobrých vztahů mezi kamarády a vašimi bližními. Ale to je asi úplně mimo. To je ale důvod, proč já se snažím nebavit se o politice a kontroverzních tématech. Protože vím, že nevyhnutelně budu mít opačný názor, než je ten názor toho člověka, se kterým se bavím. Takže jenom to potom vede k problémům, kterým já bych se samozřejmě rád vyhnul. Takže politika, náboženství a podobný takovýhle témata. Těm se snažím vyhýbat. Občas není vyhnutí, ale snažím se. A když to jde, tak se jim vyhnu. Takže i z toho důvodu se o politiku obecně úplně nějak extra nezajímám. Ale říkal jsem si, byla na iDnesu napsáno super debata, tak jsem si řekl, tak to musí být něco úžasného, ne? Jako přiznám se vám, že naprosto upřímně jediný, co mě na tu debatu nalákalo, bylo ten její název. Kdyby to nenazvali super debata, tak se na to určitě dívat nebudu. Protože nevím, jestli jsem se někdy na nějakou debatu, kromě Trump versus Obama, myslím, že jsem se nikdy na žádnou politickou debatu nedíval. Uf. Tak tohle nebylo dobrý rozhodnutí. Říkal jsem si, jednou půjdu do Devorumu a určitě se mi to vyplatí. Bohužel se to nevyplatilo. Nedá se nic dělat, takže na politické debaty to já moc nejsem. Jo, v podstatě vlku, přesně tak. Jako oni tam po sobě štěkali úplně všichni, jo, ale jako zrovna Okamura byl jeden z těch, o kterých jsem mluvil, když jsem řekl, že být některýma z těch politiků, tak bych se za některý ty svoje názory opravdu styděl. Buf. Přesně tak, bylo to tam plný psů. Nicméně samozřejmě Okamura zase proti migrantům, proti imigraci a tady to srdíčko bych chtěl a nejdřív práci Čechům a všechny nepracující a imigranty hned okamžitě vyhostit a když už teda si tady nějakou práci získají, tak potom co odpracujou, tak hned potom je vyhostit, pokud si neseženou nějakou další práci. Takže to byly jeho názory, což je dost obtížný s ním ty názory sdílet samozřejmě, když žijete dlouhodobě v jedné domácnosti a v jednom vztahu s paní Dastovou, která je ze Španělska samozřejmě. Takže zase na druhou stranu, a už je tady ďáblův advokát. Jako některý, ty jako ten takhle, rozhodně nezastávám ty jeho myšlenky z obecného hlediska. Jo. To jako určitě ne, ale ta podstata toho, co on tady spílá a co se snaží prosadit, tak samozřejmě to ve své podstatě
je to pro nás a jako pro Čechy a pro Českou republiku jako jedině dobře, že jo? On to samozřejmě pro Českou republiku, a pro český občany, on to nemyslí špatně. A v tom je ten problém, že jo? Že ačkoliv samozřejmě tady všechno pro český občany a českým občanům a Čechám a Čechy sobě a Čechové sobě, tak to samozřejmě jako je zajímavá myšlenka, nicméně odsamcať podsamcať, že jo? Nemůžeme zase myslet úplně jenom na sebe. Maximiliáne, ahoj, zdravím, přišel si akorát do politické debaty, která není politickou debatou. Takže to je to, jako Okamura tam ze sebe podle mě udělal, zase na druhou stranu, všichni to o něm ví, že on se takhle chová, všichni moc dobře ví, co on je zač, takže já si myslím, že ten postoj nikoho nepřekvapil a nikoho ani nemohl překvapit hlavně, takže já si myslím, že on se nestrapnil, on si nepohoršil, on si nepolepšil, on prostě zůstal tak, jak je. Já myslím, že vážně, pokud někoho ty jeho výjevy a názory ještě pořád překvapujou, tak by měl reevaluovat svůj názor na celou politickou scénu, protože mě od těch našich už nic nepřekvapí a toto ani nesleduji. Takže on tam v podstatě byl Lemon Missile. Já to úplně nechci. Dobře jsem do toho zabředla. Já jsem do toho úplně zabředávat ani nechtěl. Já jsem jenom chtěl říct, že ne všechno, co ty lidi říkají, je špatný už z principu věci. Některé ty myšlenky Některé ty myšlenky, já si myslím, že za mě dávají smysl, ale ne v těch extrémech, do kterých to oni tlačí. Kdyby se spojili všichni dohromady a vytvořili něco, co by bylo od každého trochu, jo, tak by to bylo asi úplně nejlepší, ale to se nikdy nestane samozřejmě, že jo. Na to my tady nejsme. No vidíš, hezky, tady si chyběl nám tady husky, který by nás uzemnil v té naší debatě. Tak. Asi víte, co je. OK. Blood bag. Tak to se nám vyplatilo. Zkusíme ještě tady to. Což se nám taky vyplatilo. No vida, to je dobrý. Já myslím, že moje dítě sbírat pick-upy nemůže. Což je škoda, samozřejmě, protože já bych byl rád, kdyby mohlo, ale bohužel nemůžel, ale bylo by to super. Díky za loka, Dandelion. Díky za dárcovství tvých bodíků, Maximiliáne, tady na fond proti politickým debatám. Ne, tak tady to není jako, že bychom se úplně bavili o politice. Já jsem jenom navazoval na myšlenku, která, jak už tady někdo řekl, většinou, když já se snažím navázat nějakou myšlenku, tak se z toho stane nějaký 20-minutový rant, který nakonec možná eventuálně skončí u té pointy té myšlenky, ale mezi tím se dostaneme ke spoustě dalších věcí. To je mrcha. Další už mu nedám. 6 klíčů jsem mu dal. Že se nestydí. Necháme si devla a půjdeme dál. To mě tak mrzí, ty klíče. Já jsem mu je neměl dávat. No nevadí, to už je teďka jedno samozřejmě. No. Pointa toho, co jsem chtěl říct, byla, že v té debatě nejenom, že se tam teda bavili o věcech politického rázu, ale
Bylo tam na odlehčení. To prčic, to je hajzlík, co? Bylo tam na odlehčení vědomostní kolo, jo, který v podstatě mělo zapojit tu jenom, ani ne přímo ověřit. Jo, bylo to opravdu jenom na odlehčení, asi už tam debatovali moc dlouho. A chtěli si popovídat trošku o něčem jiným. Tyja, tohle patro nebylo dobrý. Tohle patro nebylo dobrý. Ale to nevadí. No, úplně se moc mu ty pick-upy nelíbí, koukej na to. Jdeme do dalšího patra, ne? Asi jo. No, bylo tam takový kolo vědomostní, který bylo avizovaný, jakože jsou to nějaký standardní základy o Čechách. Prostě takový všeobecný znalostní test, jo, který měl v prvním kole začít úplně jednoduchýma otázkama, takže to bylo typu jako kolik má Česká republika obyvatel s nějakou tou tolerancí třeba na 100 000 nebo něco takového. S jakýma státama sousedíme, což taky byla ty jednoduchý, tam žádná tolerance nebyla, ale přišlo mi, že v některých případech, jako OK, obyvatele, jasný, jednoduchá otázka. Se kterýma státama sousedíme, taky není to úplně žádná extra složitá otázka, ale třeba chudák Fiala ze Spolu, jo. Ten dostal otázku hned takhle na první dobrou. Já nevím, co děláte zapalovač, ale klidně si ho vezmu. A jeho otázka na něj v prvním kole byla, jaká je rozloha České republiky s tolerancí 1000 m². Řekněte vy, jako já vím, že to bylo zapaluje nepřátelé, OK, tak to si nechám. Já vím, že to bylo jako jenom samozřejmě kolo pro srandu králíkům, který nemělo reálný vliv na nic. A každý volič, kdo svoje volební preference odvíjí od všeznalostního kola v superpolitické debatě, úplně asi nemá co dělat u voleb. Nicméně, přivádí mě to na myšlenku, už jste si to asi vygooglili, ale aniž byste si to googlili, tak schválně, jakou rozlohu byste si pro Českou republiku tipli. Schválně, Agamák, díky za lotek. Jen tak pro zajímavost. Zúčastněte se prosím jenom ty, kdo to negooglili. Aby jsme zjistili, jak dalece nejjednoduchý to je. Protože já si myslím, že tohle je úplně jednoduchá otázka. I v hektarech, ježíš, v kilometrech čtverečných. Ještě tady budeme přepočítávat hektary. No to nám tady chybí hektor. Aby jsme mohli... Uh. 250 tisíc, 75 tisíc, 800 tisíc kilometrů čtverečných asi, předpokládám, že myslíte. 75, 400 tisíc, jako koukám, že se nám to hodně rozchází tady ty typy. Některý jsou kolem 75 tisíc, druhý jsou kolem 500 000. A nic mezi tím, což je trošku zvláštní. 125 tisíc kilometrů, naše země je špageta. Tak já vás nebudu dál napínat. Je to asi... ...78 000 m². Tak aspoň tady je vidět, jak dalece to má být jednoduchá nebo nejednoduchá otázka. 78 tisíc metrů čtverečných. Teda, počkej. 78 tisíc kilometrů čtverečných.
Ne metrů čtverečných. Kilometrů čtverečných. Musím se přiznat, že já bych si to taky netipnul. Jo, Fiala, klobouk dolů, myslím si, že si netipnul tak špatně. Jo, typnul si 90 000 km čtverečných. Bohužel netrefil se do tolerance 1000 km, ale jo jo, jako někteří jste to typli docela dobře, ale aspoň vidíte, že to není úplně zas tak jednoduchá otázka. Potom v pokročilých kolech, na ty už jsem se teda nedíval, tam už byly potom i složitější otázky z historického hlediska, u kterých já bych se teda tak ztrapnil. Takže tady nebudu ani zmiňovat. Abyste nevěděli, co je typ otázek, u kterých já bych se ztrapnil. To by bylo ještě trapnější. Spacebar item, jo. A já jsem si ho šetřil zrovna, Agamáku. Ale hele, redeemnul jsi ho? Máš ho mít. Rozhodně si to za ty bodíky zasloužíš. Opatrně. A potom tam byla další otázka v tomhle kole, která naopak mi přišla jednoduchá a dostal jí Bartoš. A to byste si netypli, co odpověděl. Dostal otázku na nejvyšší horu České republiky. Jaká je nejvyšší hora České republiky? A kolik měří? Plus minus. Nevím, tam nějaká, myslím, že tolerance tam nebyla žádná. Nicméně předpokládám, že každý, kdo si v chatu tipne, tak bude vědět jméno určitě. Vejšku, to bych ani nikoho nevinil. Nicméně jsem si jistý, že ten název bude vědět každý. Filipe, ahoj, vítej. Takže to určitě víte i bez googlení. Jako ta výška, to si taky myslím, že na tom nebyla úplně nejjednodušší. Na té otázce, ale... Já jsem udělal chybu. Je to Sněžka určitě. A Bartoš tam dropnul smrk. Ani ne pradět. Ale prostě na férovku jim tam šoupnul smrk. Což já jsem si říkal. Ježíšku na křížku. Co to tady máme? Komu jsme co udělali? Aby si člověk, který kandiduje na premiéra české vlády, musel typovat, u výšky bych to bral, ale aby si musel typovat u jména nejvyšší hory České republiky. Já ani nevím, jestli Smrk je hora, přesně tak, ale já myslím si, že je. Myslím si, že Smrk hora je. Tady nebyl sekreťák, jo. To jsi mě trošku překvapil teda. Jako, samozřejmě mohl se splíst. Neříkám, že kdybych se rozhodoval mezi Bartošem a jakýmkoliv jiným, že tohle by bylo něco, co by rozhodlo můj hlas. Nicméně... Smrk, opravdu? A myslím si, že jo, Vejška je nějakých 1603 nebo něco podobného. Ale vpravo od shopu být nemůže, protože nemůže být vedle boss roomu. Takže proto jsem to tam ani neskoušel. Dobrá, koukneme se ještě do crash roomu. Ale jako mým je to dobrý. Ještě on řekl, jak ho tam v té debatě řekl, oni se ho zeptali a on řekl: Ježíš, no to jste mě teďka zaskočili. No to nevím, asi Smrk. Já jsem říkal, ježíši pane. I v největším stresu bych na tohle dokázal správně odpovědět. A Smrk, ahoj Jeremy, vítej.
Takže to byla jedna z věcí, která mě opravdu překvapila. Ježiš, no to jste mě teda zeskočil, to nevím. Asi smrk. Je vůbec smrk hora? Počkejte, smrk hora. Smrk je hora v Beskydech, já jsem si myslel, že ji znám, že mi to něco říká. A praděd má kolik schválně? Smrk má 1200 a praděd má 1500 necelých. Ve stresu, no to já nevím, asi smrk, ne? Ach, jo, jako musím říct, že na nějaký mím by se to určitě hodilo. Musím říct teda, že není úplně špatný Proptosis mít s touhle postavou. Tohle taky nechceme. Nicméně vezmeme si srdíčka a zkusíme rerollnout něco, aby jsme získali klíč, ne? Na ten obchod. Jo, Bartoš myslel tak do hloubky, že ze sebe chtěl udělat nesmrtelný mím. A proto plácnul, co plácnul. Největší strom v čáře je jehličnan. Tak jako třeba to myslel tak, no. Jo, no tak, já teda nevím, to jste mě zaskočili. No asi smrk. Výborný. To si budu pamatovat ještě hodně dlouho. Ani nevím, kdo tu debatu vyhrál. Možná Rakušan. Teďka si nejsem úplně jistý. A co měl Okamura jako takovej zarytej vlastenec, co měl za otázku? Ten měl... Tyjo, co to měl za otázku? Víte co? Já ho vemu. Amnesia. Lockdown, OK. Vememe si i Members Access. Protože proč ne? Myslím, že tady teda nebude nic za jeden cent. Ale to nevadí. A stejně tady nebylo nic, co bych chtěl. Takže na tom nezáleželo. Tak, je to kostěný srdíčko by špatný nebyl. Ten klíč by taky špatný nebyl. Ale necháme je tam. Jako Red Key rozhodně špatný není. To máš pravdu, ale 20 centů nikde nevyhrabu. Takže to necháme u tohohle. Tak, nevíte někdo, co měl Okamura za otázku? A ten na ní odpověděl dobře, takže to není úplně za stolik zajímavý. A to je poslední věc, co vám řeknu o super debatě. Co se mi v úzovkách líbilo, je, že tam byly vždycky otázky. Jo. Oni měli to udělané opravdu pěkně. Nevím, jestli je to klasický formát pro politické debaty nebo ne. Nicméně bylo to udělané tak, že vždycky byla nějaká reportáž, ve který byl nějaký člověk. Ta reportáž byla o něčem, třeba o nedostatku bydlení nebo vysokých cenách nemovitostí. Chudé Česko byla jedna reportáž, jak prostě stoupají ceny, Babišova drahota a podobné věci. Oni se tam do Babiše se tam taky pořád naváželi. A každý potom z nich měl odpovědět, jak oni se tady to chystají změnit, jak se proti tomu chystají bojovat. A všichni na tyhle otázky odpovídali. A jediný Babiš, místo toho, aby na tyhle otázky odpovídal, tak si vždycky našel čas na to, aby řekl, co ta jeho vláda udělala dobře. Takže místo toho, aby řekl, co chce změnit do budoucnosti, tak vždycky řekl, no to za mojí vlády, tady to se změnilo a tady to a tamhle ty byty a tady to levnější a tady to. Ale aby řekl, co se změní do budoucna. Toho ani nenapadlo. Takže on se snažil tak jako
Sci-fly. Se snažil vyzvednout sám sebe místo toho, aby bojoval za něco do budoucnosti. Ty ono, to jsou itemy. Nicméně sci-fly tu chceme. Jdeme, musíme najít 5 centů, což myslím si, že nebude zas takovej problém s nekonečno bombama, ne? Myslím si, že bychom to mohli zvládnout. Přesně tak, odbouchneme celý donation machine, to je taky možný. Jo jo, všechno je tak, jak má být. Nemusíme nic měnit. A pak... Au. Do toho přijdou Pandora Papers, který to všechno Babišovi zkazí, co? A o těch jsem ještě ani nemluvil. Jo, 720, já vím, že máme peníze, ale mě se úplně z těch donation machineů jako nechce brát, i když vím, že úplně nemám důvod si je tam k něčemu šetřit, tak pořád, když budu moct získat ty peníze jinou cestou, tak je jinou cestou získám. A když jsme u toho politikaření, tak co vy si myslíte o Pandora Papers? Když už jsme u toho, ale když už jsme začali, když už jsme to načali, tak se do toho můžeme pustit aspoň plnou palbou, ne? Maximiliane, ty nevíš, co s těma bodama, co? Děkuju za další donate. Do našeho politického fondu. Díky, že se zastavil. Maximiliane, určitě se s tebou rádi uvidíme příště. A dáme si loka. Můžu ho přeplnit na full, to máš pravdu, ale momentálně na to nemám. Tak víte co? Uděláme jeden klíč, tomu obětujeme, ale jenom abych ho mohl odbouchnout, abych se mohl pomstit tam tomu druhému. Empty cartridge, nebo cartridge. Tu úplně asi nechceme. A ani nepotřebuje. Necháme si ten zapalovač. Ten není zase tak špatný. Proč ten lock má cooldown? Abys mě neutopila. Pandora Papers? To si ani nevyhledávají. To jsem si spíš dělal srandu, než cokoliv jiného. Ale my tam máme dole objevený secret room. To jsem jenom zdal. Já myslel, že nám ho někdo objevil. Nicméně jediný, co na těch Pandora Papers bylo zajímavý, bylo to, že jste se aspoň mohli dozvědět něco o offshorech a o daňových rájích a podobný. Takže ono to nebylo úplně zas tak neužitečný. Jestli si to někdo chcete přečíst, tak si přečtěte. Vygooglete si Pandora Papers a uvidíte, jak od roku bůh ví kolik, kdy 10 let zpátky nějaký investigativní novináři ze všech možných zemí. Jo, Cross Room zdarma, máš pravdu. Hned tam do něj půjdu. Schromažďovali informace o nějakých potenciálně ilegálních nákupech nemovitostí přes různý zahraniční offshore společnosti a podobné věci. Je to přesně tak, je to scam. V podstatě, jako když si tady za body redeem, než dej mi follow. Tak je to to samý. Tyjo, zase v posledních třech ranech mi přijde, že jsem tenhle item viděl třikrát. Není fér. Tak. Přesně tak, Husky. To jsou Pandora Papers. Blank Rune. Jera. Jera. To jsem měl použít někde jinde. Co je ta odměna na 10 000 bodů? Myslíš historka z natáčení?
Jo, ty jsi psal maturitní práci, Filipe, no vida. A dopsal jsi ji aspoň? Podařilo se ti ji dotáhnout do konce? Historka z natáčení, to je střípek z Dustova života. Ještě teda, já vím, že tady se už dozvídáte do střípku z mýho života. Tím, jak já většinou pojmu ty live streamy. Vezmeme si tohle, proč ne? Range down, X-Lax. X-Lax. Víte co, já jsem ochotný vzít si range down. Abychom dostali damage nahoru. Máš jenom úvod a závěr mi vždycky přišli jako ty nejtěžší. Takže X-Lax není špatná pilulka. Ale tam jsou občas tam jsou i takové jako univerzální pilulky. V tom Evil PhD. Tak jdeme na to. Jdeme tady Members Access. Budeme muset tady vybouchnout párkrát tenhle Donation Machine. Ale to snad nevadí. Vezmeme si tohle z toho. Sci-fly je super. Co pak máme tady, ty jo? Tady ty věci se mi taky líbí. Taky se mi zamlouvají. Zkusíme z toho vymlátit ještě nějaký peníze. Já myslím, že s nekonečným bomb by mi to prostě mohlo se mě to mohlo zeptat, kolik peněz si chci vybrat, ne? Tak, teďka, vememe si Gimpyho, nebo si vememe... A vememe si Champions Belt, ne? Když už jsme tady, vememe si Champions Belt. Why not both? A necháme si něco na další patro. Tak. OK, vezmeme si obě. Protože se mi nechtělo vybuchovat tady ten donation machine. Já nemám rád, když je tam málo peněz v něm. Já jsem hrozně hamižnej. Jako to bych si rovnou mohl vzít i ty charm slzy, že jo, tam potom. Ale mám obojí. Nebojte. V jakým jsme patře? Depth 1 teprve. Dobrý. Tak jo. A Sci-Fly. Jako tady to je, ta Proptosis mi přijde, že je úplně super. A jdi pryč, jdi pryč. Protože jak je ten náš opravdu blízko u něj, tak dává dost velký damage. Bible. Tu si asi nechám. Jako, to je samozřejmě ten problém, no, potom. Že... Že tady potom dostanete takovýhle itemy, no, když máte Chaos. Ale to se samozřejmě nedá nic dát. Je to něco za něco. Je to něco za něco a já jsem ochoten tomu obětovat. Přesně, s mezerníkem na Isaaca nebo Blue Baby. Dank Depths. Opatrně. Já nevím, mně přijde, že to... Další nekonečno bomb. Jojo, hraju Tainted Lilith. A je to náš první run za Tainted Lilith. První run v životě, akorát jsme si ji odemkli. Hned před tímhle runem. Takže...
Zajímavý, zajímavý. Já myslím, že dvě Sidefly, to už by bylo trošku moc, ne? To už by bylo vůči Isaacovi nefér. Jo, vlastně máš pravdu, to mi dal tady ten bombsek, že jo, nebo sack of bombs, nebo jak on si nadává v téhle době. To mě ani nedošlo, no tak to jsem vděčný teda, to jsem vděčný. A ještě si tady dáme HP up. Tyjo, neskutečný. Jako... Možná rozhodně dvě Sci-Fly zvažuju. Jak nad tím tak přemýšlím? Tak... Kde seš? Tak si říkám, že mi to přijde čím dál víc jako lepší nápad. Nicméně nejdřív zabijeme mámu, ne? Pomocí Bible. Aby jsme se s ní nějak nemuseli trápit. A pak si vezmeme Sci-Fly. Ne? To zní to jako deal? Zní to jako dobrý deal? Já si myslím, že jo. To jsem nechtěl. Ne, už jsem si říkal, že vidím nějakou speciální lepku, ve který bude schovaný modrý srdíčko, akorát přichystaný pro Dusta. Ale nakonec to byla standardní lepka s full kartou. A ten... Jako já jsem se tomu zapalovači smál, jo. Ale... Musím říct, že odvádí slušný kus práce. Vezmeme si tady Polaroida. Nedostali jsme Angel Room, což se stane samozřejmě. Jo. Taky bychom klidně mohli nabísta. S dvěma Sci-Fly. Ale ne, na toho nemáme damage. Pěkně všechno po pořadě. Nemusíme tady zahazovat run jenom kvůli tomu, že si myslíme, že zabijeme beasta. Protection, což by se ve výsledku ani nemuselo stát. OK. Já jsem úplně zapomněl na to, že tady máme tebe ještě, že jo? Že tady máme members access. OK, koukneme se, co tam je pro nás přichystanýho. Další moucha. Nějaký homing bombs. Kostěný srdíčko. Proč ne? Stejně je to náš poslední obchod, takže na tom nezáleží. Je to tak, ne? Neudělal jsem nějakou blbost, jako mohl jsem si vzít mouchu, to je pravda. A potažmo se stát Lord of the Flies, kdyby jsme získali ještě jeden nějaký muší item, ale jaká je šance, že bychom dostali další fly item. Jako moc velká ne. To bych se musel opravdu hodně snažit, abych ji dostal. Tak nicméně nekonečno bomb. To znamená vybouchni tady lepky a sankarta. No vida. Na Lord of the Flies by nám dovolil lítat, což si myslím, že úplně zas tak k ničemu není. Jako já vím, že přijde mi, že v Repentance lítací itemy se staly nějak velice, velice vzácnými. Koukejte na to. Další itemy tady máme.
To bych si skoro mohl koupit i ten... I tu mouchu, co? Když už jsme u toho. Kolik stála ta moucha? 21? 25. A ještě k tomu ve slevě? Za 25 ve slevě? Ježišmarja, to si nechte. To si nechte, to mě nějak nezajímá. Já si radši ponechám peníze, třeba získáme někdy nějakýho žebráka a s chaosem nikdy nevíte, co se může stát, že jo? Takže jdeme dál. Já se musím přiznat, že nevím, jestli jsem vůbec někdy v Kauflandu byl nakupovat. Pro mě to byl vždycky obchod, do kterého se, a to nemám nic proti lidem v důchodu, jo, protože lidi v důchodu znám, mám prarodiče, ale pro mě to byl vždycky obchod, do kterého se naženou ráno důchodci a neopustějí ho až do večera. Ale pravděpodobně to je jenom stereotyp. Nicméně zase na druhou stranu od někud se ty stereotypy brát musí, že jo? A všichni víme, že každý stereotyp má základ v pravdě. Takže já jsem lidlovský, když to všichni víte. Že já jsem lidlovský. Typický mladý, co podlehl kampani proti důchodcům. Hele, zas na druhou stranu. Já bych taky šel do toho, co mám, kdyby nikde kolem mě nebyl k dispozici Lidl a měl bych jenom Kaufland. Máš Kaufland blízko a řekl, že je to pravda. No vidíte, tak to máte z první ruky. Je to pravda. Dust vám nekecal. Ale jako já znám lidi, kteří tam nakupují a jsou s ním nadmíru spokojený. Zas na druhou stranu říkám, kdybych si měl vybrat mezi Lidlem a Kauflandem, tak ten výběr je pro mě docela jednoznačný. A není to ani blízko. Okay, 27 bomb. To je skoro jak mít nekonečno bomb. Au. Tady bylo někde modrý srdíčko na tomhle patře, ne? Tak si pro něj asi skočím. A runa zdarma. Dagaz nebo Sun. Vememe si Dagaz. Jako já jsem taky byl takovej, když si jako záleží na tom. Au. Okay. Záleží na tom, co mám nejblíž, jo? Že jsem třeba tady chodil i do večerky, kterou mám hned před barákem, ale jako kdybyste dělali nějaký větší nákupy ve večerkách, třeba na celý týden, tak to upřímně si myslím, že není vůbec rozumný a chytrý. Tak. Dust to zase vymyslel dobře, že může do crush roomu a zároveň nestratí kostěný srdíčko. Oh yeah. A ještě bude mít plný životy do toho. Přesně tak, ve večer se nedoplatíš. Já když to vždycky vidím, jo, protože co si budeme nalhávat, většinou večerky v 99% případů jsou vlastněné našimi spoluobčany z vietnamské komunity. To bylo nefér. A já vždycky, když to vidím, jak z toho Lidlu odcházejí se 40 balíkama mlík,
Jo, což teda, jako já taky občas odcházím, ale já to potom nepřeprodávám, že jo. Basy piv a spousta salámů, šunky a podobný. Jenom aby na to mohli napálit marži a potom to prodat ve svojí večerce lidem, kteří něco schánějí na poslední chvíli. To se mi opravdu nelíbí, ale jako zase na druhou stranu je to biznis a ne vždycky potřebujete velký nákup, občas si chcete jenom zaběhnout tady blízko, protože jste si zapomněli koupit, ne, no vajíčka to bych určitě nedoporučoval. I kdybych měl životní nutnost použít k něčemu vajíčka, tak je nikdy nekoupím ve večerce, protože tam je to tak šíleně napálený, stejně jako mlíko, abych ve večerce nikdy nekoupil. Ale chápu, že někdo musí, jo, z makra, tak to je taky, to je další věc, z makra, tam se jim to taky vozí samozřejmě dobře, že jo, velký obchod, tam si toho můžou nakoupit, kolik chtějí za dobrý ceny, nikdo se jich na nic neptá, takže... Hele, ale všechno, dokud to lidi budou chtít, tak proč ne? Jenom by teda těch večerek případně nemuselo být tolik, jako jich je. Kdyby občas místo té večerky otevřeli něco jiného, nějakou třeba pěknou restauraci nebo tak. Protože já to vidím, se vždycky zavře se tady bar, my jsme to byli přesně před barákem. Tam mi to teda úplně nevadí, abych se přiznal. Protože ten bar před barákem byl dost otravný. Nicméně, nebo nějaká vinárna, ale dělali hrozný bordel v noci. Hrozný bordel, to se v létě se nedalo spát. Ještě když jsme měli starý okna, jo, který nebyly plastový a byly špatně těsněný. Tyjo, to opravdu vám říkám, to se v létě nedalo spát, takže jsem rád, že jim to zavřeli, nebo že to zavřeli. Já si úplně nejsem jistý, jestli jim to zavřeli, nebo jestli oni zavřeli, ale měli tam docela dost klientely, takže myslím si, že možná jim to někdo zavřel. Nicméně, místo toho, aby v tom otevřeli něco, já nevím, něco, ani to nemusel být třeba nutně... OK, dáme ti ještě jeden. Jako nutně to nemusí být žádný obchod, ale třeba jako nějakou normální menší restauraci, nějaký bistro nebo něco takového. Koko proces, ahoj. Ale oni tam otevřou další večerku. A já nevím, kolik mám životů a mě chce se mi s tím patlat, já je všechny vybouchnu. Tak. To mi za to asi nestálo, ale to nevadí. Ale, hele, ať si tu večerku tam otevřou, jo. Já s tím nemám problém. Ale, tady je večerka doslova 20 metrů vedle toho. A fakt nekecám. To je večerka a večerka. A pak ujdete 100 metrů a další večerka. Jako, já vím, že to vlastní samozřejmě ten samý člověk, pravděpodobně, všechno, takže jemu se to asi vyplatí, ale já bych opravdu chtěl vidět trošku něco jiného. Češi jsou všude? Jako je fakt, že... V určitých destinacích jsme to skoro ovládli, ale zase nejsme jediný stát, který tady to dělá, že jo? Jsou zase jiný destinace, který jsou ovládaný zase jinými národnostmi, takže v tomhle nejsme úplně ojedinělí. Jo, Dandelion, já ti úplně věřím, úplně ti věřím, sakra, tady jsem dostal moc damage. Musím si dávat pozor trochu.
Dagas? No jo, Dagas, modrý srdíčko, přesně to, co jsme potřebovali. No teďka, kdyby tam zůstaly ty... Ale jako jenom jednu damage jsem dostal, tak to není zase tak hrozný. Tak to není. Jako můžu za to vděčit samozřejmě Sci-Fly, jo? To je mi úplně jasný, ale... já si vlastně nemůžu dovolit... to je problém. Já si nemůžu dovolit přijít o to... o to červený srdíčko, co? O to kostěný. Protože přijdu o šanci na Angel Room. Wow. To jsme vykosili hodně slušně. Já fakt nevím, z čeho ty večerky žijou. Vážně ne. Jako to je jedna z věcí. Jako Žižkov. Žižkov je pro mě super místo, kde hrozně rád bydlím. Ale dřív to na Žižkově bývávalo. Zastavárna, herna, bar. Občas byly dvě zastavárny vedle sebe a pak to bylo zase herna, bar. To byl Žižkov. Jo, teďka. O zastavárnu nezavadíte, protože to je biznis, který už odpadnul. To prčic. Zajímavý. A tohle jsme přesně potřebovali. Tears down. To mi za to nestojí. Špunta taky nechci. Tower, to si nechte. Breath of light. To si taky nechte. Jen tak tak. Jo. Já jsem Žižkovák teďka. Pod koněm na Vítkově, myslíš? No, to je tady místní klasika. Exlex. No a teďka zastavárny už tady nejsou. Herny. Ty taky zavřeli. Chybějí nám tady bary. Ty tady jako pořád jsou. To ne, že ne. Ale už taky... Musím říct, že pomalu, ale jistě ustupuju večerkám. Takže za chvíli tady bude jenom samá večerka. A občas možná sem tam nějaká restaurace. Chaos. OK. To se mi zamlouvá tady to. Se mi zamlouvá. Já už jsem ve večerce nekoupil ani nic nebo to. Chorvatsko je českou přímořskou kolonii, ale nejenom Chorvatsko. Já znám spousta italských míst, kde to taky jenom čiší Čechama. Protože já jsem tam jako malý Itálie, to bylo první zahraniční město, kam jsem kdy jel, kam někdy rodiče vzali už nějakých 4 letech bych řekl, skoro. Takže... To budu možná ochotný vzít i tu Tears Down pilulku. Za ten damage navíc, protože já si myslím, že ten Tears Up pro nás úplně nic nedělá. V Bulharsku jsou české restaurace, hele, já jsem viděl teďka i v Estonsku jsem viděl českou restauraci dokonce. OK, bereme. A ono to, já jsem si toho teda nevšiml, ale ono to ovlivňuje docela slušně, jak často můžeme klikat. Já jsem řekl zahraniční město, zahraniční země jsem myslel. Zahraničí. Tak, víte co, nabijeme si tady to několikrát na bose a uvidíme.
Charged Benny has appeared in the basement. No vida. Tak jsme dostali nějaký achieve vlastně aspoň. Achieve! Tak to tě vybouchnu. Dostanu z tebe lockdown, klidně. Za půl damage mi to určitě stojí. Přesně tak. To je Itálie v podstatě jenom taková odnož Česka. Tak co byste řekli? Kde je ta pilulka? No, za prvý. Amnýža mi dá černý srdíčko, což si klidně vezmu. Tak. Kde byla ta pilulka? Zase tady Filipe úplně něco nerozjíždějí. My jsme tady velice tolerantní komunita. 0,4 a 0,5 damage navíc? Hele, to já beru. Zas na druhou stranu to já bych určitě nechtěl. Já mám strašně rád vietnamský restaurace. Strašně rád chodím na Fobo nebo na Bumbo Nambo, takže... sakra, nemáme špatný ten. Jste mi to nikdo nepřipomněl, já jsem někde nechal ten zapík. Boom, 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 mazej, umírej. No, a koukejte na to. My máme tady Angel Room. Není to krásný? Jako přiznám se bez mučení, indický taky miluju, pad thai taky miluju. OK. Takže jako... Ale zase, jako já to nechci brát v tom ohledu, že jediný důvod, proč bych souhlasil s tím, aby tady zůstali, je kvůli tomu, že dobře vařejí. To taky úplně není ten názor, který já zastávám. Takže asi bude lepší jít od debaty pryč. V Budapešti je nejlepší pad thai, co kdysi měl. Jo. To já se přiznám, že jsem byl v Maďarsku několikrát. To máš pravdu, Ruba. Jako je to tak. Není to hlavní důvod, ale určitě je to důvod. Já jsem v Maďarsku byl několikrát, teda. A... ale nikdy jsem nebyl v Budapešti. Vždycky jsem byl jen v Lázních. Tak jako více na jihu. Tak kde seš? Poslední je tady. No tak tam je to docela jednoduchý, ne? S těma forintama, který tam oni mají. A na cestování ještě spousta času. Dám Delion. Jo, prošlý prachy vám dali, jo? Aha, no tak... Tak to je něco jiného samozřejmě. To jsem ani nevěděl, nebo ne, že bych nevěděl, že by to nebylo možný, ale... Jako Budapeští, myslím, že to už jsem jenom projížděl, jak říkám. My jsme tam vždycky jezdili do Lázní, což bylo velice příjemný. A moc se mi to líbilo, ale hlavně jako malej teda. Tady máme bílý srdíčko? To jsem si nevšiml.
Kde jsem ho tam zapomněl? Co? Kde jsem ho tam schoval? Tak to je zase pěkný, že vám průvodce půjčil. Au. Potřeboval bych nějaký. Já, máme plný, ok, my to tam máme tak jako divně zamotaný. No, nesmíme zapomenout tady to bílý srdíčko. Na burzu, jako já taky vždycky, když někam jedeme. Tak dost často první místo, kam nás to táhne, jsou různý tržíky. Většinou je to jedno z těch nebezpečnějších míst v každý té zemi z nějakého důvodu, nebo ne z nějakého důvodu, je to samozřejmě kvůli tomu, že se tam združuje spousta lidí, že jo? Což znamená, že se tam združuje spousta turistů, což znamená, že se tam združuje i spousta vysávačů kapes. Takže na to si určitě dávejte pozor. Jako já nejsem... Nebo takhle, já si myslím, že na český poměry jsem docela cestovalý člověk. Znám lidi, kteří cestují víc než já. Teda, abych se přiznal, znám jednoho člověka, který cestuje víc než já. Takže možná jsem i nadprůměrně cestovalý. A to jsem vám možná ještě nepověděl. Tenhle ten příběh. Jo, ale on to samozřejmě nemá jenom svý pozitiva a jistoty. Tak to taky není pěkný, Filipe. No. A tam se turistům taky dost krade ve Španělsku. Nicméně mě... Takže se našla a že mu ji pošlou, takovej závěr jsem opravdu nečekal. Já když jsem byl v Číně, dostanete takovou historku z natáčení zdarma, abyste neřekli, že se k vám nechovám pěkně. Tak jeli jsme do Číny, úplně nějak jsme si nevyhledávali, co a jak máme dělat. Jo, nevím, jestli jsem to už, možná jsem to říkal, tenhle příběh už, těžko říct, nepamatuju si, já už jsem jich řekl tolik, že vážně nevím. A šli jsme takhle Pekingem na to jejich náměstí, jak se jmenuje. Je tam jedno opravdu známý náměstí, na který jsme se šli podívat. A cestou, byli jsme asi ve třech, a cestou jsme narazili na takovýho Tiananmen Square. To je ono. Jo. Přesně tak. Barone, ahoj, zdravím, díky za loka. Přijeli jsme do Pekingu, normálně jsme se šli ubytovat, pak jsme šli pěšky na Tiananmen Square. Scháněli jsme cestou nějaký SIM karty, ale byly dost drahý, jako na internet, aby jsme měli. Nakonec jsme to vzdali, žádnou jsme nekoupili, pokračovali jsme dál na Tiananmen Square. A potkali jsme takhle u... můžeme jít do toho crossroomu nebo ne? Ne, to je asi jedno, nepotřebujeme. Potkali jsme takovýho maníka z Číny, pravděpodobně, který mluvil docela dobře anglicky, samozřejmě. Hned poznal, že jsme turisti, to bylo úplně jasný. Nám to čišelo nám to z tváře, a nejenom z tváře, ale i z foťáků, z kamer a z baťohů. A už z toho, že jsme úplně jednoznačně nebyli z Číny. Tak, tebe to určitě vezmu, dry baby.
Zajímavý truhličky. Zajímavý truhličky. A tak si s náma začal povídat, my jsme mu říkali, jaký byl náš plán na výlet, kam pojedeme do dalšího města. On říkal, že v tom městě má strejdu, že až tam pojedeme, tak klidně se mu můžeme ozvat, jo, že nás klidně tím městem provede, že s tím nemá žádný problém. A tak jsme se tak jako dali do řeči, povídali jsme si, všechno bylo v pohodě. On nás mezi tím pozval někam do nějaký čajovny. Řekl, že tam zná nějakou dobrou a že jestli chceme, tak se k němu můžeme do té čajovny přidat. A my jsme si říkali, jako proč ne, že jo, jsme tady poprvé v tom městě. Maník vypadá jako relativně sympatiák. Povídal si s náma, mluvil dobře anglicky, tak jsme si říkali, že by nám třeba něco mohl popovídat o tom, jak se tam věci mají. Pekingu a mohl by nám doporučit něco, kam mám jít. My jsme se chystali na velkou čínskou zeď, samozřejmě všechny ty pekingský, čínský klasiky. On říkal, že jo, v pohodě, že povypráví, že nám dá nějaké tipy. Tak jsme s ním šli do té taková čajovna, no není to úplně čajovna, takovej čajovej bar, říká se jim anglicky tea rooms, předpokládám, že je to překlad z čínštiny, což doslova jsou to tea rooms. Tak jsme tam šli, oni se tam s ním znali už, protože tam evidentně chodil častěji, šli jsme do nějakého takového privátního soukromého pokoje. A tam v tom tý čajovně, v tom tea roomu, teď nám dali menu, jídelní lístek, že jo. Jako tam nebylo nic úplně k jídlu, většinou to byly samozřejmě všechno nějaký čaje, takový snacks víceméně a čaje. Tak já jsem byl opatrný, aby nám něco nedali do jídla, takže já jsem si ani nic jako pořádně neobjednal, nic nepil. O něco objednal, řekl jako, že to můžeme sdílet, nějaký křupky, nebo ne, nebyly to přímo křupky, nějaký prostě, minus jedna damage. A tohle jsme úplně nevyhráli, no, to se nedá nic dělat. Ale zase jsme rychlí aspoň, když nic jiný. Takže o něco objednal, nějaký jako i konvičku čaje objednal pro všechny. Jestli jako můžeme nabídnout nějaký plošek nějakého piva, nějakého jiného ovocného čaje, něco takového. Teď si úplně přesně pamatuju. Já jsem si teda z ničeho jsem si nenabídnul, protože jsem byl, měl jsem oči na stopkách a úplně jsem mu nevěřil, aby nám třeba dali něco do jídla, aby jsme nás neuspali a aby jsme potom se neprobudili bez ledvin někde v nějaký vaně, v nějakým zablešeným hotelu. Takže já jsem ani nic nepil, nic jsem nejet. Střílející tlačítko můžu držet, to máš pravdu, ale ta naše děloha, nebo co to je, nebude vylítávat. A to vylítávání dává zdaleka nejvíc damage na celý týhle postavě. Přesně, by nás nezavřeli jako nepřátelé státu, tak jsme s ním aspoň šli, když nic jiného, do toho čaje a on, nebo do toho tea roomu. A tak jako jsme tam ostražitě nic nepili, nebo já aspoň, ostatní ne, že by si úplně přímo zavdal, tak to není děloha, tak já nevím, co to je, plot, fetus, je to pravděpodobně, barone. Tak jsme tam pobyli asi tak půl hodky. A ne, tak jsme konečně přišli
sakra, to jsme zrovna dostali tady červený srdíčko, no, nedá se nic dělat. No a nakonec, když teda viděl, že z nás už nevymámí, tak z něj vypadlo, že ne, že bychom si každý zaplatili to svoje, ale aby jsme ten účet si nazdíleli všichni a každý zaplatili rovnoměrným dílem. A v tu chvíli jsem si říkal, a sakra. Tak teďka nás docela slušně dostal, protože jsme tam byli v nějakým pokoji vzadu, zavřený. Mně bylo úplně jasný, že tam venku čekají nějaký čínský korby, který kdyby jsme se snažili zaplatit jenom za to, co my jsme sami skonzumovali, což za mě osobně bylo nic, tak by na nás naběhli a zahlušili by nás jak krtky. Takže mi trošku zatrnulo. Jo, já jsem říkal, no tak co teď? Utíct asi úplně nepřipadá v úvahu. Proklínal jsem se, že jsme se do této situace dostali, protože to bylo úplně zřejmé, co se s náma snaží udělat. Jako utíct to by asi nebylo, protože oni samozřejmě věděli, že jsme v té restauraci byli, měli tam na to svědky. To byla jedna věc. A za druhý samozřejmě, kdyby jsme šli za nějakou čínskou pekingskou policií, tak jediné, co by se stalo, že oni by samozřejmě stáli za nima, že jo? Za těma skemrama. To je úplně, úplně jasný. Nás by se určitě nikdo nezastal. Takže jsme si říkali, že jsme docela fitni, nebo já jsem si říkal, že jsem docela fitni. A ještě, jak jsem říkal, jak jsem opatrný, že nic nejím, aby kdyby to bylo nějak šíleně drahý, abych nemusel nic extra platit samozřejmě, protože ty ceny tam byly tam docela vysoký. Co si budeme nalhávat? Jako hodně vysoký tam byly ty ceny na těch kavárně, což samozřejmě už to nám mělo indikovat to, že se jedná o nějaký scam, kde to není úplně standardní kavárna. Ale já jsem si říkal, když si nic neobjednám, tak co je to nejhorší, co se může stát? Nic neobjednám, nic nesním, nic neplatím, ne? Takhle to přece funguje. No, ale bohužel to takhle nefungovalo a je to přesně tak, jak to říká Filip. Úplně přesně, jak to říká on. Je to jedna z klasických čínských, pekingských, nebo v jakýchkoliv velkých městech se to dostává, klasický turistry. Jo, říkají tomu velice příhodně tea room scam, což samozřejmě dává smysl, protože vás zavlečou do tea roomu a tam vás šíleně oskemujou. A přesně to se nám stalo. Poskemovali nás. Naštěstí musím říct. Co jsem čet na internetu, tak některé ty důsledky toho, co se stalo jiným lidem, byly úplně hladné. My jsme zaplatili prostě, barone. My jsme zaplatili. Naštěstí to ještě nebylo úplně tolik. Jo, protože my jsme opravdu nic nejedli. Takže i to, co si koupili oni, jako na nás prozdílení, tak to bylo 500 na člověka. Což je hodně samozřejmě, protože jsme byli 3. Ale i tak to nebylo zas tak, jako bylo to lepší než smrt samozřejmě. Ale, co jsem potom si čet na internetu, tak jsme utekli hrobníkovi z lopaty. Protože některý ty team room scamy, který se tam objevují, to je v řádu desítek tisíc na člověka.
a ten člověk to potom nechce zaplatit, jde na policii, tam ta policie s tím samozřejmě nic neudělá, protože ty si budou stát za svýma občanama, takže to, že my jsme museli zaplatit nějakou 500 nebo 600 za naší blbost, to mi přijde ještě úplně zlatý. Takže zaplatili jsme a rozloučili jsme se a odešli jsme. Takže jako pozor na Tea Room scam, může to být opravdu, opravdu špatný. Project DMC, ahoj. Zdravím tě. Pozor na to. No, to ti říkám. 10 000 na osobu úplně nuše, protože ty ceny jsou tam šíleně napálený. To nejsou normální ceny, že jo? Tam máš čaj za 1500. A když si ten člověk nedává pozor a sám si něco objednává, tak se prostě do toho zachytí sám. A pravděpodobně jsou ještě horší místa, než ve kterém jsme byli my. Takže Tea Room scam, pozor na to. Nicméně úspěšný rán.